nestratit. Nadšení! Chtěli bychom vás tímto pozvat na netradiční večerní setkání 4.9., na kterém bychom se chtěli motivovat a povzbudit k radostnému a aktivnímu duchovnímu životu. 2 roky hygienických omezení určitě nechalo stopu nejen na každém z nás, ale i na životě sboru. Chtěli bychom přemýšlet o tom, co jsme možná mohli udělat lépe, ale hlavně bychom chtěli přemýšlet a diskutovat o tom, co by bylo dobré, abychom posílili a povzbudili v životě našeho sboru nadále. Takže jestliže vám není lhostejný život našeho sboru, přijďte, srdečně zveme 4.9. večer na téma, jak nestratit nadšení.